Tak, dobrý den, přátelé, dnes je tady opět fitness trenér, výživový poradce, masér a fyzioterapeut Péťa. A dnes bych vás teda přivítal u mimořádného dílu, protože máme tu takzvaný lockdown, takže nikam nemůžeme a proto se nebudeme dnes věnovat sportu, ale jiným koníčkům, jiným zálibám. To znamená, že pokud máte někdo domácího mazlíčka, nějakého, jakéhokoliv, pejska, ptáčka, rybičky, nebo třeba králíčka, nebo teď jsou hodně populární morčátka domácí, takže věnujte se jim. A právě, že teďko hodně šli do módu morčátka domácí, protože jsou to vlastně takový mazlíci, který tady dříve nebyli, tak teď je to takový oblíbený druh, který si lidé kupujou. Takže já bych z vás chtěl v krátkosti naučit něco, jak se s těma morčátkama dorozumět, aby ta komunikace a to přátelství bylo navázáno co nejdřív, v tom případě, že ještě morče nemáte a koupili jste si mláďátko. Takže první dvě základní jsou, nejraději nebo nejlépe to morče si nakloníte, když mu nabídnete něco, co má rádo. A to morče vlastně už s váma hned naváže komunikaci tím, že vám dá vědět, jestli s váma chce mluvit nebo ne. Takže morčátko, nejlépe morčátka mají rádi mrkvičku. To znamená, že vy vezmete mrkvičku, uděláte takzvaný morčecí obličej a na tu mrkvičku mu nabídnete. Takže v morčecí řeči to znamená a to znamená, dáš si mrkvičku. A jestliže to morčátko tu mrkvičku chce, tak vám odpoví ano. A to máme první fázi. Potom mu můžete nabídnout třeba jablíčko a zase stejným způsobem nic se nemění. A morčátko vám kejvne, že jablíčko nechce. Tak, to jsou první fáze. Takže přátelé, to jsme se seznámili, jak komunikovat s vaším novým domácím mazlíčkem. Příště si probereme zase něco jiného. Takže mějte se fajn a hlavně vydržte ten lockdown a zase se brzo uvidíme. Váš fyzioterapeut, sportovec Péťa.